mě, pojď. Pojď ke mně. Argo, ke mně. Ke mně pojď. A tam musí prozkoumat, protože tam šla ta má, tak on to tam taky musí to. Tam je od ní pach, tak... Ke mně! Argo, ke mně pojď! Knoze. Argo. Knoze. Ztratil hledek. Argo, ztratil. Ztratil, ke mně... Tady, ztratil. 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 A por. A por. A por.